Čus, já jsem zpět s dalším videem a dneska ráno, když jsem viděl to počasí, tak na Dirty to moc není, protože docela dost fouká, ráno poprchávalo. No a tak jsem dostal chuť vyrazit, pojezdit nějaký traily, a protože většina bikeparků, trail center je samozřejmě zatím zavřená, tak jsem zhruba po roce vyrazil znovu na Trutnov Trails a na dnešek se fakt moc těším na to ježdění tady, protože minule jsem tady neprojel úplně všechny traily, takže se těším na to, že vyzkouším nějaký, který jsem nejel, a celkově na to ježdění tady, protože jak si pamatuju, tak to tady bylo fakt moc pěkný. No a hned na začátek začneme docela velkou bombou, protože dneska tady budu jezdit na úplně klasickým endurokole. Nebudu tady jezdit na bruslích nebo na trakaři, ale vzal jsem si vybavení, který se tady na tohle ježdění hodí, tak abych si to prostě co nejvíc užil. Když jsem tady byl loni, tak to bylo úplně jiný ty podmínky, bylo fakt dlouho sucho, bylo spoustu prachu, taky tady bylo mraky lidí. Dneska si myslím, že ty podmínky budou úplně perfektní, protože to bude lehce zakropený a to je prostě to nejlepší, co na takovýhle enduro nebo trailový ježdění můžete chtít. Tak jo, jdem jezdit. Tak pojďme se do toho pustit. Pak se na to těším, na to ježdění tady, protože jsou tady krásné terény s těma velkýma kamenama. A i když tady ty traily nejsou nějaký úplně jako extrémní, není to nějaký bikepark drsnej, tak to ježdění je fakt hezký a myslím, že si ho tady užije skoro každý. Yeah. Ale ne. Tady to je věst na trail, který se jmenuje Floutek. A na to jsem se těšil asi nejvíc, protože to by měl být fakt takový flow trail. A to jsem minule nejel. No nic, no, to se nedá nic dělat, tak musíme někam jinam, no. Válečka potěší. Tak budeme pokračovat tady po tom kozím trailu. To je jaký takový floučko a tady myslím jsou i nějaký věci, co se dají skákat, tak uvidíme, jestli něco padne. O, tady hnedka yes, double. Tenhle se asi dál nevadí. Já! Haha, dobrá tahačka. Yes. Tohle je dobrý, je to takový trošku kamenitý ten podklad, ale je to pěkný. Tak teď jsem si ji nabral pěknou. A to je břina. Tak první kousek máme za sebou. OK, tak jdem další trailík. A tohle je začátek stejný pro dva traily. Jeden je pod jeskýnkou, který jsem tady jel minule. To si určitě potom taky si dám ještě. A dám si teďka červený perníkový trail. Nevím, proč se to jmenuje perníkový, ale dáme si perníček. Mám pěkný tady jako ta hrabanka a na to, že je to tady odpíkol, tak to není nějaký betonová dálnice prostě.
ale hezký ježdění, kořeny, všecko. Tohle je fakt pěkný. Tohle bylo dobrý teda. Kamínky. Tohle jako není krátkej trail. Tohle jako by jako docela závodní endurovej trailík. Yes! To bylo dobré. To bylo dobré. Ale řeknu ti, tenhle ten perníkovej trail, to bylo fakt pěkný. Hodně prostě mezi stromama, kořeny, kameny. Řekl bych prostě takový klasický český enduro a moc hezký ježdění. Takže tohle to byl vlastně trail, který jsem minule vůbec nejel. A byla to paráda, to se mi moc líbilo teda. A další kousek, který jsem minule nejel, je tady trail myší dírou. Tak si to střihnu. Ať toho vyzkouším co nejvíc. Tak jdem myší dírou. Co je tohle? A to byl skok. Dobré. Jo, tady je to hezký, ta červená hlína. To vypadá fakt pěkně. Tohle je takový XCčko. Ale jako to rozhodně neurazí. To tady vede. Aha, dobré. Tak to jsem skoro šel ven. Trošku divoký z mý strany. Ale jo, jako to bylo pěkný. Je kratší trailík, je XCčkovej. Ale hezký jako, moc pěkný. Dneska jsem nasadil nový rukavky, takže dnešní ježdění je extra šmakózní. Kdybyste měli zájem, tak můžete stejný pořídit u mě na e-shopu. Je to dole v popisku pod videem. Hele, a co si dneska určitě nechci nechat ujít, je trail Ptačí perspektiva. Protože jak si pamatuju, tak to tady bylo jedno z nejlepších věcí, co jsem tady jel. Ptačí perspektiva. O rok později. Ha, jedem. Tady je to pěkně prudký. Jo, tohle je dobrý. Tak. Pěkně jsou beky. Jo. Tohle je jako dobrý prostě, no. To. Ty vole, to jsem skoro netrefil. Jest, dobré. Jak je to tady dolů? Nevím. Dobré. Pokračování. Ty vole. Je na úzko. Jako tohle je fakt hezký. Kdy to využívá ty velký kameny, takovýhle ježdění.
na moc místech člověk nenajde. A je to fakt hezký. Tak jedem vzhůru dolů. Trail pod jeskyňkou. Černé barvy tedy. Ho, ho, ho. Jo. Budem k ní si tlumiš, debile. Pěkná kopka, to je laděná, nějaký vyšejpnutý, bych řekl. Tak to se těším. Jo, tohle je prostě dobrý. Chápu, proč tu jsou. OK. Tak jo, hele, myslím, že pro dnešek se blížíme ke konci. Já jsem fakt rád, že jsem sem na Trutnov Trails dneska vyrazil, protože takovýhle hezký technický trailový ježdění už mi docela chybělo a těším se, až otevřu zase nějaký bike parky. Pokud jste tady nikdy nebyli, tak rozhodně můžu doporučit, protože je tady docela široká škála těch trailů od relativně začátečnických až po docela dost pokročilý, takže věřím, že si tady každý najde to svoje. Rozhodně je to jedna z nejhezčích lokalit na tohle z toho trailový enduro ježdění, takže fakt to stojí za to. Tak jo, hele, já doufám, že vás to bavilo, protože já jsem si to ježdění dneska užil a já se budu těšit příště zase na viděnou. Mějte se pěkně, čus!